V jednom z orlicko-ústeckých hotelů se konal další ročník burzy filantropie. V rámci této akce prezentují neziskové organizace své projekty a uchází se o podporu od donátorů z veřejného i soukromého sektoru. 11 přispěvatelů letos mezi neziskovky rozdělilo rekordní sumu. Přes 5,5 milionu korun na finančních darech a 163 zrealizovaných veřejně prospěšných projektů. To byla statistická bilance burzy filantropie v Pardubickém kraji před letošním ročníkem. Jsme se sešli na burze filantropie již po páté v Ústí nad Orlicí a své projekty zde prezentuje 6 neziskových organizací, které pochází z celého okresu Ústí nad Orlicí. Šestero do finále postoupivších neziskovek uspělo v celkové konkurenci 22 přihlášených. Svůj záměr představilo například rodinné integrační centrum Lunch Crown. To se zabývá službami pro rodiny s dětmi postiženými poruchou autistického spektra. Rádi bychom zakoupili pomůcky, které budou rozvíjet komunikaci, orientaci, jedná se o výukové systémy, ale také o senzorickou hernu. Své zastoupení měl na burze také lesní klub Letohrad. Ten chce pro děti a rodiny pořádat muzikoterapeutické kurzy. Žádal tak o finanční prostředky na zakoupení speciálních hudebních nástrojů, které jsou laděné vesměs třeba do pentatoniky, to znamená hudební nástroj, na který může hrát každý, i když nemá hudební sluch. Nemá hudební nadání, myslí si, že nemá hudební nadání a rozvíjí se různý mozkový činnosti jiný, než by se normálně rozvíjely. 11 přispěvatelů nakonec mezi zúčastněné neziskové organizace rozdělilo 514 tisíc korun. Podle organizátorů se jedná o absolutní rekord v rámci jedné burzy filantropie.